Ahoj lidi, jak se slaví Velikonoce v Austrálii? Zvyky, tradice, co lidi dělají? O tom je dnešní video. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you do? Hlavní rozdíl ve slavení Velikonoc je v tom, že v Čechách jsou Velikonoce svátky jara. V Austrálii tady máme podzim. Jak je to možný? Žijeme hlavou vzhůru nohama. Austrálie leží na jižní polokouli a vše je tady obráceně, hlavně roční období. Jaro je tady, když je v Čechách podzim. Slavíme Velikonoce na podzim a Vánoce v největším parním létě. Na co tady věří děti je, že velikonoční vajíčka nosí velikonoční králíček, který rozsype vajíčka po zahradě a děti je pak jdou hledat, čemuž se říká Easter Egg Hunt. Musí být hodně rychlý, protože v 30 stupních se čokoláda rychle dostává. Když nejseš při hledání vajec dostatečně rychlej, tak se ti může stát, že se ti ty vejce roztajou čokoládový a budeš takhle špinavý. Ale je to dobrý. Tradicím australských Velikonoc patří hot cross bun, což je tohleto, taková houska, jako je chleba. Tenhle je hnědej, ale normálně bývá bílej s bílým křížkem tady. Je to plný rozinek a dalšího ovoce, děti to mají rádi, já moc ne. To je jako rohlík. Rohlík s rozinkou. Je to takovej trošku jako vánočka, v podstatě je to český beránek. Jednou z australských velikonočních tradic je soutěž Hack and Egg. Naťukni vajíčko, čí vajíčko se rozbije, ten prohrává. Asi tenhle prohrál. V Čechách to bylo mnohem lepší, to jsme se ve škole honili po třídě a rozbíjeli jsme si je o hlavu. Kromě toho, tady žádný jiný tradice nejsou, takže my si je tady musíme ty Velikonoce přizpůsobit našim tradicím a proto my si tady pletem pomlásky a jdeme za holkama, trošku je vyšlehat, trošku si užijí srandy. Udržujeme ty české tradice. Takže z čeho dělám pomlásku? Já vyzkoušel jsem bambus a v posledních letech z palmový listí. To si nazbírám tady u sebe v lese, pár si větví nastříhám a pak upletu pomlásku. Tak, mám listy na pomlásku, takhle si je upravím, odtrhám. Vršek, teda listy vršek nechám a pak to jako na ozdobu. To nějak svážu. V Austrálii se slaví trošku jinak než v Čechách a pletu. A nejsou to úplně ideální, není to vrba, ale co můžeš dělat? Tady vrbu těžko najdeš, tak musíme používat to, co je. Je to lepší než nic. Není to tak ohebný, hlavní problém to otočit. Tak a pomlásku mám hotovou. Hody, hody, do provody. Kdy máš nějakou mašličku na tom? Co tam já měs? Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav. Hey, how you doing? Pohodička, klídek, jak to zpívají v písničkách. Veď, že majce tady snírá, jak jinak než požička. Jinak bych měl strašně špinavý ruce a to by asi už nešlo vůbec. Má hezký zajíc. Ale jak to, že ti nestojí? Ukaž to, jak se mohne. Nestojí. Thank you.
Jestli se vám naše videa líbí, dejte like, odebírejte je, anebo sdílejte. Čau u příštího videa.